Rado, to dáš? Rado. Jseš bojovník, pojď! Pojď! Nedej se! Hezky, to je ono! To je ono! To je ono! Tak, ale dej si ty body, drž to tam. Hezky, jo! Bereš si to! Vymostuj to, pojď! Brzo, dá ti nohy, ať tě nevymostuje! Michal, se, v pohodě, máš na to. Máš na trénu, v pohodě vydržíš. Opatrně, Dáno! Pekně.